Je, čau Lení. Ahoj, Bohy. Co teďka tak děláš? Jsem tě dlouho neviděla. Prosím tě, ve dne v noci a hlavně v noci makáme prostě s týmem na takovým super bezvaužasným projektu. Projektu? Jakém projektu? No, dostali jsme k dispozici malou pobočku knihovny na křižovatce, kde si Kisk teďka jako může dělat skoro co chce. A náš tým tam dostal prostor pro informační vzdělávání a nějaké kulturní akce. Jo, informační vzdělávání, a co takové je? Prosím tě, to je taková oblast, která jako ještě u nás v České republice není úplně teoreticky zakotvená, tak jak by mohla být. Ale v podstatě jde o to, jak do lidí třeba jako si právě ty a narvat schopnost pohybovat se v dnešní přeplněné informační společnosti pomocí metod kritického myšlení, třeba aktivního učení, sebevzdělávání, jak jsme tady slyšeli ideálně. A v praxi bys potom vlastně měla mít parádní úplně úroveň čtenářské gramotnosti, informační gramotnosti, funkční gramotnosti, numerické gramotnosti. Rozumím, v pohodě, rozumím. No. A v čem teda spočívá ten váš projekt? No, my teďka během toho jednoho roku budeme zkoušet naše informační lekce na dvou základkách, které jsou právě u té pobočky na na křižovatce. A ty lekce bych potom vlastně měly přijít jakoby zpracované do příručky pro knihovníky a pro knihovny, třeba právě pro takové malé knihovny, o kterých tady předtím mluvila paní ředitelka Eva. A těm vlastně pomoct v tom, aby rozjeli to svoje informační vzdělávání. Takže ty děcka z těch dvou základek, které vzděláte, to bylo strašně chytré. A co všechny ostatní děcka? No v tom je právě ten fígl, že když my potom předáme všechny ty svoje zkušenosti do té metodické příručky, která bude dostupná všem knihovnám, knihovníkům, menším asi třeba, tak jako jsme my, tak oni potom se z toho můžou nejenom si vzít prostě přímo ty praktické lekce, ale můžou se z toho hlavně inspirovat a rozvíjet své informační vzdělávání dál. Je to super, takže oni prostě mají příručku, mají tam lekce, udělají lekce a konec. No tak já doufám, že ne konec, ale že to je právě začátek. Jakože se inspirujou a no jasně. Dělat vlastně. To je dobrý. No a tak ještě jsi říkala nějakou kulturu. To je druhá část vlastně k tomu našemu projektu. V té pobočce na křižovatce bychom měli dělat kulturní program. To znamená samozřejmě nějaké besedy, nějaké výtvarné vyrábění pro děti, určitě nějaké výstavy třeba a podobně. A máte už něco naplánovaného třeba? Určitě jo, přijď se podívat, protože budeme mít teďka v pátek, už je to hrozně brzy, 23. listopadu, v 18 hodin máme cestopisnou besedu o Aljašce, bude tam fotky, bude tam video a přijď se podívat, vem sebou i Cína a všichni můžete přijít taky. Pep, no a mluvila jsi ještě o něčem, vzdělávání, kultura? Vlastně bychom ještě měli dělat něco. Budou to inovace? Budou to inovace? Inovace, co si jako po těm mám představit, jaké inovace? Inovace jsou takové maličké drobnosti v té knihovně, které zpříjemní úplně čímkoliv prostě pobyt uživatelů v té knihovně, a nebo třeba udělají to, že se uživatelé budou těšit na další knihovnu, na další návštěvu té knihovny, takové maličkosti prostě. Máš nějaký příklad? Já nějak nevím, co si mám představit po tím. Teď jsme vymysleli úplně bezva věc, a teda ona už jako funguje v některých knihovnách, ale my samozřejmě do pobočky na křižovatce taky zavedeme, jsou to tematické kufříky. Tematické kufříky? Co to je? Už jsem to myslím někde slyšela, ale nějak nevím. Tematické kufříky jsou bezva věc pro děcka, kdy vlastně máš prostě soubor knih na jedno téma, třeba teďka máme detektivní kufřík, a k tomu tam jsou v tom vlastně kufříku, nebo my máme teda baťůžek, v tom baťůžku jsou hračky nebo nějaké předměty, které se jakoby váží k té detektivní tematice, takže děcka si prostě úplně propojí prožitek z té čerby ještě tím, že si tam prostě vytáhnou lupu nebo dalekohled, pistolku a podobně a můžou si u toho ještě hrát. To je výborný, to si určitě půjčím. Ale jako nezdá se to už nějak moc, takový nadlidský úkol všechno tohle dělat. No, jako je to docela těžký. A nicméně samozřejmě ty
A i všichni tady nám třeba můžou pomoct tím, že nám dají nějaké tipy na té inovace, co by tam chtěli zlepšit, co by tam chtěli vidět. Takže klidně, kdyby jsi měla jako nějaký nápad, tak přijdi za mnou a... Ale co třeba nějaké deskovky? No jasně, prostě každá knihovna, dobrá knihovna, musí mít deskové hry, takže samozřejmě i my máme odpoledne s deskovými hrami. Kdybys to chtěla vidět třeba ty akce přímo, tak se podívej tady na naši stránku na Facebooku a tam se to všechno dozvíš. Tak jo. No a počkej, takže ti můžu dát nějaký nápad, třeba na ten papírek do té tašky, že jo? No určitě, jasně, to je bezva, bezva nápad. A třeba osobně ti to taky můžu říct, jo? No taky. Jo. A komu ještě třeba k tobě? Vlastně ten tým, na který na tom pracuje, tak to je... Jirka Krišpín, je to náš specialista právě na dětskou literaturu a na tvorbu těch tematických kufříků. A jsem to samozřejmě já, Lenka Kupková, ta se stará hlavně o kulturní akce, potom je tam Katka Rovná a... Hele, a jako bych se taky chtěla zapojit, to je úplně super projekt. Pojď do toho. Super! Tak jo, tak počkej. Tak jo, tak si uvidíme na té Aljašce, ne? Říkala. Určitě na Aljašce, 23. listopadu v pátek a v knihovně na Křižovatce. Přijďte se tam podívat.